prosím, pojď na scénu a pověz nám něco o tom, jak se dělá z domova. Ahoj, David. Ahoj, David. Tak pardon. Tak, já jsem se rozhodl, že vám tady dneska na barcampový přednášce povím něco o tom, jak se dá pracovat z domova. Znáte to každý ráno, že jo, noviny, kafe. Můj chvilinku. Co děláte po probuzení? Já se zeptám úplně na začátek, když se zbudíte, co je takový první ranní rituál, který uděláte? To je dobrý, postavím se, je podle mě dobrý. Co dál? Měří o ten rovnočí. Tak je dobrý. Já si myslím, že to ale jako nevylučuje, ale dobře. Já třeba vstanu, občas si vyčistím zuby a pak si sednu, vypiju si kafe, přečtu si, co se psalo na TechCrunchi, co se psalo na Mashable. Akorát, my se pak vždycky jakoby nechce nikam vyrazit, takže občas zůstanu doma díl a zavřu si notebook, přečtu si maily. No prostě je to hrozná nuda, ale vlastně vůbec nevadí, že ráno nevyrazím do kanceláře, pokud ovšem se nestane, že bych měl někde vejít, že bych měl přijít na nějakou schůzku. Já se hrozně mluvám, jenom držte kolínku. Když se totiž občas stane, že musím někam vyrazit. Musím vyrazit za klientem na schůzku. A to mě narušuje takový to, že bych chtěl být celý den doma a nic nedělat a nikam se nehejbat. No a člověk si odschůzuje, že já se hrozně mluvám, já jsem se mluvím hrozně narychlo. A pánové, vám nedoporučuji nosit jako výjimečkový tričko pod oblek, ale pak se jako občas stane, že si takhle jako odpracuju svoji schůzku, říkám si, jako, co bych asi tak dělal. A ano? A můžu na pivo, když je jako tak hezky. Dej mi chvilinku zase. Přece nebudu takhle na pivo s kamarádem. Já se teď hrozně omlouvám, to bude hrozně nevhodný, ale... Jo, svítí slunko. Tak. To je dobrý. No, vyrazím takhle s kamarádem na pivo. A člověk může pracovat, že jo, i z hospůdky pěkně, když je mě hezky. Že si dám jedno točení, sednu si k notebooku a čas od času bych jako možná udělal i nějaký kus práce. Tak a teď trošku vážněji, já se teda s dovolením tady oblíknu. Když se vám bude vadit, já si vezmu tu jo? To nám ty mě nepohodlný tady. No a sednu si k notebooku a začnu něco dělat. Třeba připravovat prezentaci na barkem. A teď trošku vážně. Já jsem vám chtěl říct něco málo o tom, jakým způsobem se dá pracovat s větším týmem, který se vlastně nemusí celý týden potkat. Nebo respektive nemusí. A to je asi jedna z věcí, kterou bych vám rád řekl a chtěl bych vám na to říct nějaký pohled, který my jsme si uvěřili postupem doby. Tak. A je tam pár věcí, které jsou takový problematický na tom, pokud se rozhodnete pracovat z terénu. Já jenom úplně na začátek začnu jednu věcí. Máme krásný kanceláře v centru Prahy. Já tam občas přijdu taky a bavím se tam s těma lidma. Občas, když potřebujeme na nějakou schůzku, tak se potkáváme tam. Ale úplně reálně cca 3 dny stejně pracuju mimo tu kancelář. A museli jsme si na to zavést nějakou workflow toho, jak ty lidi spolu můžou komunikovat, tak aby ta práce nestála. A aby to dávalo nějaký smysl i pro ty klienty. Jedna z prvních věcí je otázka, kde se dá vlastně pracovat. Já tady mám uvedený jenom nějaký, samozřejmě byste jich asi našli spoustu dalších. Můžete pracovat doma. Já tam mám úmyslně napsáno doma v pracovně, protože já se jenom zeptám, četl někdo z vás knížku Remote od Signálu? Tohle je knížka, která říká, jak firma, která má 35 zaměstnanců ve 4 různých světadílech řídí projekt, který se jmenuje Basecamp. Vlastně tam dozná Basecamp, to bude asi možná, jo. Tak si představte, že tenhle ten obrovský nástroj, který používáte, vyvíjí 35 zaměstnanců
který se některý z nich nikdy v životě ještě nepotkali. Některý z nich se potkají jednou za rok v Chicagu, kde signálové sídlají. Jejich grafik sedí, jestli se nebude to v Hongkongu, celý řízení sedí v Chicagu, nebo respektive jeden z majitelů sedí v Chicagu, druhý sedí v Dánsku v Kodani. A Basecamp to takhle funguje už přes 10 let. A oni vlastně přišli na to, jak se dá ta workflow udělat natolik dobře, aby nevadilo, že ty lidi nejsou na jednom místě, že nesedí v jedné kanceláři, že si nemůžou klepat na rameno, když něco potřebují. Takže jedna z těch věcí, o kterých oni tam mluví, je, že pracovat doma vlastně není zas takový problém. V případě, že člověk má své pracovní místo. Jo, já určitě předpokládám, že všichni z vás znají takový to, když si sednete na gauč s notebookem v ruce a pracujete na tom gauči, že přesně ráno třeba v trenýrkách nebo tak. A ono jednou člověk zjistí, že je jedna odpoledne a furt tam sedí v těch trenýrkách na tom gauči. A že to zase tak úplně dobrý není. Takže oni říkají jednu věc, a to je, nastavte si pracovní prostor. Vytvořte si pracovní prostor doma, kde máte ten svůj počítač, kterým si můžete sednout. Jak říká třeba Míša Losko, tak říká, nejlepší je, já když pracuji doma, tak se jdu ráno nalíčit. Protože je to pro mě takový to, teď odcházím do práce. Jo? Není to prostě ráno stanu rozcuchaná a jdu si sednout k počítači a tam prostě budu sedět celý den, dokud jako se mi nechce vypadnout někam pryč. Já se ráno maluju jenom občas. Já to pouze zavřu pokladu, že jenom na zkusku s klientama. Další možnost, kde se dá pracovat, je v kavárně. Můžete si sednout do kterýhokoliv kafe, který má Wi-Fi. A když ji nemá, tak máte svojí, že jo? Bez vás má svojí hotspot, předpokládám všichni asi. Nebo kdo ho nemá spíš. Takhle teď se musím vás přední řad otočte ještě jednou. Kdo nemá svůj hotspot? Tak, dobrý. Já jsem jenom chtěl, aby to viděli všichni. Můžete pracovat na zahrádce u piva, pokud se vám u piva pracuje dobře. A nebo, jako to občas dělám já, můžete pracovat ve vlaku, v autobuse, nebo v letadle, nebo kdekoliv, kde zrovna jste. Když se potřebujete přesouvat mezi nějakýma vzdálenějšíma místama. Druhá strašně důležitá věc u toho, té práce, vlastně, já tomu říkám remote, tak doufám, že tady bude někdo, kdo bude vymýšlet nějaký český překlad, protože já si nemůžu představit, jak by to fungovalo. Jak plánovat svůj čas? Jak plánovat čas, kdy vy víte, že jste v práci a kdy ten čas byste měli věnovat tomu, že děláte něco produktivního? Až spousta lidí říká, že se dá pracovat stylem, že když mám zrovna 2 hodiny, tak něco dělám, mám 3 hodinky volno, protože potřebuji zajít s dětma, já nevím, doktorovi. Tak říká se, že ty lidi, kteří pracují mimo kancelář, tak by si měli dát nějaký řád. Pro mě třeba ten řád je, že pokud jdu do kanceláře, tak tam chci být nejpozději ve 12 dopoledne a nikdy ne později. Protože já předtím pracuji, ať už domů nebo kdekoliv jinde, ale prostě pokud se mám dostat přes den do kanceláře, musím tam být ve 12. Je to jenom proto, abychom zajít s našimi klukama na oběd, když tam zrovna sedějí, aby jsme se viděli chvíli i mimo práci, nebo respektive nemuseli jsme tu práci řešit. A pak se jsme schopni pustit do toho procesu, kdyby jsme tvořili něco produktivního. Druhý problém, který tam nastává, je, že v Basecampu zjistili, že největší problém jejich zaměstnanců je, že pracují víc, než když pracují v kanceláři. Ono se to možná nezdá, možná si myslíte, že zrovna oni mají nějaký extrémně divný lidi. Ale představte si, jak to funguje. Sedíte doma a říkáte si, teď mi nemám do čeho píchnout, otevřete notebook, začnete odpovídat na pracovní maily. Nudíte se, nemáte prostě stažený seriál, protože zrovna nic pěkného nevyšlo, otevřete si notebook, jdete si číst maily. A tohle k tomuhle tomu oni se snaží předcházet tím, že nutějí ty lidi, aby si zaznamenávali do kalendáře ty svoje pracovní sloty a mimo tyhle ty pracovní sloty tu práci opravdu neřešili. Další z věcí, která je problematická, třeba speciálně u nich, jsme to řešili jednou, já vám potom ukážu úplně nakonec jednu takovou naší, nevím si, případovku, ale vlastně to je poslední věc, kterou jsme tímhletím způsobem řešili, tak bych vám nám ukázal, jak to probíhalo. Oni mají tím, že mají v tuto chvíli na 4 světadílech zaměstnance, tak samozřejmě dochází k jednomu zásadním problému, a to je časový posun. A oni se dohodli s těma zaměstnancema, kteří sedí právě třeba v Asii, že tyhle ty lidi budou aspoň během pracovního dne na 2 hodiny se překrývat s těma ostatníma. Je úplně jedno, že sedí v jiný kanceláři, je úplně jedno, že se nemůžou potkat u stolu, ale sedí třeba na Messengeru, sedí na Skypeu, nebo sedí byť jenom u e-mailu. A oni vědí, že když budou potřebovat něco akutně, tak ta firma je připravená na to, aby během 2 hodin každý den řešila nějakou činnost a řešila i operativu. Další z těch dotazů, které mi tam pokládali, bylo, kdy se potkávat a jestli si je potřeba se potkávat, jestli je potřeba vidět se fyzicky s kolegama. Tady u toho já mám úplně jiný názor, než prosazují oni, a to je to, že z mého pohledu některé meetingy během týdne jsou nutné,
protože vidět ten tým aspoň, já nevím, na 2-3 hodiny během týdne, nemusí představit, že bychom to dělali bez toho. Jim se to podařilo, oni se potkávají jednou za rok v Chicagu a potkávají se tam pracovně, potkávají se tam proto, že tam spolu jedou na pařbu. A oni zaplatí všem zaměstnancům letenky z celého světa, stáhnou je do Chicaga, tam se s nima 2 dny ožerou a pak je pošlou zase zpátky. A je to prostě čistě tvorba týmového ducha a tady to docela dobře funguje. Tak, pak jsou tady nějaký obecní rady toho, jaký jsou nástroje, které se mají používat. Já jsem tady byl chvíli na přednášce Marušky, když tady řešila, jak se dají zadávat úkoly, často se dají zadávat úkoly. My jsme si vyprofilovali nějakou část věcí, které nám pomáhají k tomu, aby jsme takhle dokázali pracovat. Jsou to v podstatě obecně dostupné nástroje. Ať už pracujete kdekoliv, potřebujete nějaké zařízení, na kterém můžete pracovat, je to notebook a je to určitě telefon. A my jsme v podstatě těm zásadním lidem, kteří s námi ty věci řeší, tak jim zbýváme na telefony, nebo respektive některým ty telefony platíme přímo z firmního účtu. A pokud přišli s tím, že by potřebovali notebook, tak to řešili my. Protože je to zásadní pracovní nástroj těch lidí. Druhá a podle mě možná ještě důležitější věc, protože pokud pracujete z domova, tak vám stačí nějaký pevný počítač s monitorem obstojným, tak je kalendář. A ten kalendář v této fázi je to úplně nejdůležitější, co budete potřebovat, protože představte si situaci, když sedíte normálně v kanceláři a potřebujete něco od kolegy. Tak vstanete, rejtnete do něj prstem, on si sundá sluchátka, něco na vás zabručí a vy to s ním vyřešíte. Tohle to má bohužel velmi negativní dopad na to, že ty lidi se navzájem v té kanceláři rušejí od práce. Dělají to velmi s oblibou a my jsme zavedli kdysi dávno něco, čemu se říkalo focus hours, což byla chvíle, kdy se v kanceláři nesmělo mluvit. Prostě hodinu a půl se tam nesmělo říct vůbec nic. My jsme se to samozřejmě všichni snažili vehementně porušovat, ale vzhledem k tomu, že tam s náma v té době ještě seděla Maruška, k tomu jsme šlo. No a na nás byla hrozně zlá. Já jsem musel. Každopádně tohle to mělo jeden zásadní efekt, a to, že 3 hodiny denně v kanceláři bylo plný ticho. A ty lidi za sebou nechodili, když něco potřebovali, poslali si to mailem nebo si napsali na Messengeru. A ono to má jednu obrovskou výhodu, že ten člověk se vám bude věnovat, když on bude potřebovat a mít čas. To znamená, vám se nestane to, abyste kolegu vytrhli, vzdíli za programátorem, on 2 hodiny nad něčím koumá, pak začne psát 100-kvalitní řádek objektového kódu a ve okuce předušíte a on je v prdě. Takže tohle jsme zrušili, nebo respektive zrušili jsme to, aby ty lidi zase takhle mohli chodit celý den. A když ty lidi spolu nepracují, tak je to ještě horší, protože ty lidi mají tendenci si volat, i když to není potřeba. Ty lidi mají tendenci se v té kanceláři do sebe jako furt do sebe šťouchat, aby jim ty lidi něco řekli. A oni to řeší tak, že mají napsaný svůj nástroj, který je v podstatě takový něco jako notiče. Ty lidi si tam píšou mezi sebou a zavedli pravidlo, že pokud to není něco, co by bylo urgentní a díky tomu neběžely basecampový systémy, tak ten člověk nesmí vynucovat pozornost toho kolegy. A podle mě to je neuvěřitelně efektivní věc, protože si představte, že vás někdo takhle během toho dne vytrhne z toho procesu 5x, 6x. A ve výsledku ten člověk vůbec nic neudělá, protože jakmile se začne něco soustředit, tak to někdo přijde a něco po něm chce. A většinou jsou to věci, které jsou, když to hodinu počká, jak se nic nestane. Takže z tohoto toho důvodu kalendář. Kalendář je potřeba, abyste věděli, kde vaši kolegové jsou v práci, abyste věděli, kde na tom pracují. Pokud to nemají v kalendáři, mají vám ráno poslat e-mail, že proti tomu kalendáři dneska na hodinku nebudou, protože potřebují co vyřešit. Ale důležité, abyste věděli, kdy ten tým pracuje společně. Mail to je asi bez debaty, bohužel klienty jsme do dneška nenaučili používat nic jiného. Respektive občas používají Basecamp, ale to je vrchol jejich znalosti internetu často. A když už jsem šel na to pivo odpoledne. Tak, Skype, pokud byste lidi museli volat mezi zeměma, jako jsme to dělali my právě u toho projektu, který vám řeknu nakonec, tak ten Skype nám podobně ušetřil docela dost peněz. Basecamp nebo Teamwork, cokoliv na zadávání úkolu, na nějakou komunikaci toho týmu, která se dá zpětně trackovat, dá se zjistit, co to lidi řešili. Papírový blok, to je věc, kterou budete potřebovat asi hrozně často, protože ve chvíli, kdy se pohybujete po městě a něco vás napadne, někam si to zapsat. Někteří lidi si to tam všude psát do telefonu a ono se to synchronizuje líp než ten blog. A poslední věc Dropbox, my teda používáme Dropbox, je to asi úplně jedno, může to být Google Drive, může to být cokoliv jiného, ale prostě něco, k čemu se ty lidi dostanou všude a vždycky. Tak teď tady jsou
vyprodukuje dva takový pohledy. Jeden je pohled zaměstnance, potom bude pohled zaměstnavatele. Co byste měli vědět pro to, abyste v tomhle tom mohli pracovat? Už jste teda zaměstnanec nebo zaměstnavatel. Jak už jsem říkal, jedna z těch zásadních věcí pro toho člověka je naučit se nějaký pravidla. Já nevím, teď nedávno vyšly nějaký články o freelancingu, bylo tam docela pěkně napsané, že ten člověk stejně pracuje těch 6-7 produktivních hodin denně, akorát je má rozházený do dne a ty bloky si nastavil sám. Protože když je odpoledne krásně, tak se mu nechce sedět v kanceláři, takže místo toho pracuje třeba od 8 do 10 do večera. Je to asi úplně jedno, ale tenhle ten řád je strašně důležitý, protože nějak sklouznete do toho, že nebudete dělat nic. Ale to hrozně jednoduše. Další věc, ten kalendář. Ono to není důležité jenom pro vás, je to důležité i pro toho vašeho zaměstnavatele nebo pro ty lidi, s kterými pracujete. Pokud tam ty data nejsou, tak ten člověk s vámi nemůže počítat. Další z věcí, Maruška tady mluvila o Toggle, my jsme takhle začali používat taky Toggle. Trackujte si ten čas, který na tom strávíte. Není tak ani o tom, možná někteří z vás pracují na hodiny, tam samozřejmě ten tracking potřebujete mnohem víc. My jsme ho třeba začali dělat jenom proto, aby jsme věděli, kolik trávíme produktivních hodin nad prací. Je to spíš informace pro nás, než kterou bychom předávali klientům, protože děláme spoustu věcí fixně. A myslím si, že je dobrý, když se člověk podívá třeba na měsíční pohled zpátky, zjistí, kdy pracoval, to znamená, v jakých hodinách se mu pracuje nejlíp. Protože podle toho si potom může nastavit ten proces do toho kalendáře. A za druhý, kolik vlastně času potřebujete na to, abyste každý den udělali svoji práci. Spousta lidí zjistí, že více jak 5 produktivních hodin nedělá. Pak je zbytečný, ono to ani podle mě v podstatě nejde, a tvrdí něco jiného, tak já mu gratuluju, protože, a myslím to teda upřímně, že mu gratuluju, protože já jsem se to nikdy nenaučil. A je pak dobrý, že si podle toho dokážete nastavit, že víte, že máte ráno budou víc děti do školky, potom máte 3 hodiny, než je budete vyzvedávat, protože tam to je třeba jen do odpoledne, s nimi jdete ven, večer máte od 6 do 8 hodiny, na to byste něco dělali. Je vlastně úplně jedno, kdy to děláte, jenom to, abyste věděli, kolik toho času potřebujete. Další z těch věcí je výběr toho prostředí. Samozřejmě dá se pracovat v jakýkoliv kavárně, ale chvíli to je kavárna, kde sedí 250 dalších lidí, přeřvávají se navzájem, telefonují. Já jsem třeba nikdy nebyl schopný pochopit, jak někdo může pracovat v coworkingovém centru. Věřím tomu, že to lze, ale pro mě to prostě nebylo a nikdy jsem se na to nenaučil. Jsou to spíš místa, kde lidí moc nesedí a není potřeba si narazit sluchátka na uši, aby byl člověk trošku v klidu. Davide, a co si myslíš o open spaceu? Když budeš máš sprostý slova. Ne, já si nemyslím, že open space je špatný. My třeba kluci, co nám v té kanceláři sedějí, protože si vybrali, že tam sedět budou, tak sedějí ve dvou velkých místnostech a v jedné té místnosti sedí programátoři a v druhé té místnosti sedí všichni lidi, kteří musí komunikovat s lidma. A v tu chvíli nám úplně nevadí, že jakoby telefonujeme dva v jedné místnosti, protože sedíme dostatečně daleko od sebe a vedle je ticho. Protože programátoři se prostě nepovídají. Já vám řeknu takovou jednu vtipnou historku. Ještě za Flevé jsme měli dva kluky, jeden byl grafik a jeden byl programátor. A oni byli oba takový velmi introvertní typy. A jsou to prostě skvělí lidi oba dva. A oni oba přišli do práce a s nikým nemluvili celý den. No, tam prostě jeden kluče na ten náš vývojář vždycky dostal svoje úkoly, on si k ním sednul, programoval si celý den, večer šel domů a my jsme vůbec nevěděli, jestli ještě žije nebo co dělá. Náš grafik, ten byl trošku komunikativnější, protože seděl s náma v kanceláři, takže jsem do něj furt trejpal, aby mluvil. Ale jakoby tyhle lidi se moc nějak jako neslučovali s ostatníma, ale byli jako fantastický a pro ten tým super platný. Nám se jednou stalo, my jsme přišli do kanceláře hrozně brzo a ty dva kluci si povídali spolu. Jenom tak naopak. Poslední věc, bez pohybu uhnijete. Je to takový, jasně, někdo z vás, kdo je tady programátor? Tak, kdo z vás pravidelně sportuje z těch programátorů? Hezky, pěkně. To je dobrý, můžu nějakou fotku? Jenom tak. Tady potřeboval fotku programujících, sportujících programátorů. Ještě jednou vyjdu se nahoru. Vydržte chvilku. Děkuju. Já si ji vystavím doma. Budete prostě potřeba nějakým způsobem se pohybovat. Koukám, že z vás už to většina zjistila. Ono to potom souvisí hodně s tím zaměstnavatelem. Pokud vám ten zaměstnavatel dá nějakým způsobem prostor k tomu, abyste se pohybovat mohli třeba signálové, tak oni mají benefitní program pro svoje zaměstnance, který si můžou ve svém městě, ve kterém žijou, vybrat jakoukoliv posilovnu nebo bazén nebo cokoliv dalšího. A oni jim každý měsíc prostě platí za to, aby se hejbali.
protože pokud to tady dělat nebudou, tak prostě do dvou let se ten člověk uřídí a skončil. A vzhledem k tomu, že oni si hrozně budujou to, aby s těmi lidmi pracovali po mnoho let, tak zjistili, že jeden z těch nástrojů pro to je, že ty lidi prostě nemůžou sedět celý na prdeli. Tady teda nastává ta druhá otázka, co by měl dělat zaměstnavatel. Já si myslím, že během následujících třeba dvou let do toho dopíšu dalších 80 bodů, které tam teď nejsou. Protože se v podstatě každý den učím, co ty lidi potřebují, jakým způsobem takhle můžou fungovat a často to vidím i na sobě. Tak, jedna z těch zásadních věcí, kterou oni řeší v remote, je vůbec bezpečnost firemních dat. Ono to vypadá jako něco, co jako zaměstnanec moc úplně nemusíte řešit, ale ono se to týká úplně stejně i vás. Oni třeba zaváděli, nebo respektive jinak, v signálech používají Gmail, mají Google Apps a v podstatě všechny věci komunikační jedou přes Google Apps. Což samozřejmě existuje nějaký riziko toho, že když lidi sedí různě po kavárnách, různě se připojují přes otevřený Wi-Fi, tak je prostě potřeba, aby se dalo blbě odchytat jakákoliv komunikace, která tam plyne. Takže oni se rozhodli, že zavedou všem zaměstnancům povinně na Google Apps dvoufázový ověřování. To znamená, nikdy v životě se zaměstnanec nepřihlásí z počítače, než by mu přišla SMS, kterou musí někam zadat. Jo, takovýhle malinký detaily, je jich mnoho v té bezpečnosti, to by byla přednáška samou v sobě. A v podstatě jako zaměstnavatel jediný, co musíte ochránit, je to, aby všechny ty vaše data byly našifrované v discích. Protože pokud ty lidi chodí s notebookama, oni použijí 90% těch zařízení se zapnutým tím, jak nosíme ten jejich nástroj. Follow-up. No, to samé prostě u Windowsích počítačů, TrueCrypt, všechno šifrovaný, když se notebook ztratí, tak se prostě ztratí. Co se týče telefonů, všichni musí mít povinně na telefonech nastavený páskou. Neexistuje telefon, který by neměl nastavený páskou. Protože firmní maily, protože veškerý připojení Basecampu, jejich Basecampu a dalším službám. Dvoufázový ověřování na appsech, dvoufázový ověřování na Dropboxu a tak dále. Je toho mnoho, ale ve chvíli, kdy se vám tady pohybují po celé republice, po celém světě, tak takové věci byste si měli uvídat a nezapomenout na to. Další věc je nějaký reporting. Oni to v tomhle stupně řeší přes Basecamp, my jsme to řešili výrazně složitěji, protože jsme měli věci, které se přece reportovaly v tom Basecampu hůř. A jsou to jenom excelové tabulky, které se prostě nastaví postupem doby. Asi přijdete sami na to, jak si budete chtít, a tam na konci byl nějaký kontakt na mě. Kdybyste cokoliv z těch věcí, které jste byli potom chtěli nějakým způsobem doplnit, nebo kdybyste se i teď chtěli zeptat, tak se ptejte. Když tak vám můžu třeba nějaké ty reportovací tabulky poslat, tak jak jsme si je postavili za tu dobu, že to určitě není problém. To znamená říct lidem, co mají reportovat, jak mají reportovat, jestli ten toggle třeba platíte vy, tak do těch reportů vidíte z toho toggle. V opačném případě prostě musí jednou týdně vyplnit v pátek večer Excel nebo cokoliv jiný. Prostě je potřeba, abyste věděli, co ty lidi dělají, jestli dělají a jestli třeba u nich konkrétně nezjistíte, že by bylo lepší, kdyby seděli v tom kanceláři než někde pryč. Další věc jsou nástroje. Jenom vy jako zaměstnavatel jste vlastně zodpovědný za to, jestli se tím lidem bude nebo nebude pracovat dobře. Já jsem tam před chvíličkou uváděl jako nástroje Basecamp a Teamwork. Máme část lidí, kterým se ten Teamwork používá líp než Basecamp, protože je víc určený pro projektové řízení, naopak Basecamp pro komunikaci. Třeba marketáci zásadně jenom Basecamp, protože prostě je zbytečný řešit nějaký, jak dlouho ten úkol má trvat, jestli má nějaký návaznosti nebo nemá. Naši programátoři mají Jiru, což je pro mě to je systém, který akorát vím, že někde běží, ale funguje, takže dobrý. Nějaký benefity, o tom jsem říkal před chvilkou, když těm lidem dáte vstup do fitka, zeptat, nebo respektive vy jim nedávejte nic, zeptejte se jich, co chtějí, zeptejte se jich, jestli chtějí chodit na bazén nebo do fitka, zeptejte se, jestli si nechtějí koupit příští měsíc kolo. Jo, když tak jim na to kolo prostě přispějte, ono to zase tak moc peněz nebude a ty lidi si to budou pamatovat. A další věc, a to je to, čím já jdu trošku proti celý té metodice, o které oni mluví, já tvrdím, že nestačí se potkávat jednou za rok na pařbu, ač je to dobrá myšlenka. U nás to třeba funguje tak, že jakmile se řeší nějaký projekt, jakmile se řeší brainstorming nějakému projektu, tak potom dáme vědět pár dní dopředu a chceme, aby se nám tady třeba napíšeme v pondělí, že bychom chtěli, aby se ve čtvrtek potkali v kanceláři, jestli je to možné, aby si zařídili ten čas tak, aby tam v ten čtvrtek byli. Jo, samozřejmě se vám stane, že někdo prostě z objektivních důvodů nemůže, když už je zvyklý na ten provoz toho, že vlastně ve čtvrtek dělá něco jiného, vy byste zase podle kalendářů měli vědět, jestli tam budou nebo nebudou. A poslední věc, a to je podle mě nejsložitější věc pro jakýkoliv manažera, to je pocit toho, že když vám sedí v kanceláři, tak je máte pod kontrolou. Nemáte.
Jasně, jestli budou dělat, co chtějí. A tě budete jakýmkoliv způsobem monitorovat, tak budete mít jakýkoliv nástroje na to, který vám říkají, co oni dělají nebo nedělají. Stejně si ty lidi budou dělat, co chtějí. Protože když nemají svůj počítač, tak mají svůj telefon a na tom telefonu prostě můžou řešit, co budou chtít celý den, můžou si chatovat, můžou cokoliv. Vlastně vám je to hlavně úplně jedno. Pokud přistoupíte na tuhle tu hru, který já tady mluvím, tak máte zaměstnance, který věříte. Pokud jim nevěříte, tak u vás nemají co dělat. A odměňujete je za úkol, ne za čas. Je vám jedno, jestli pracují 3 nebo 5 hodin. Pokud je to dobrý vývojář, dokáže to, co jiný vývojář píše, jde napsat za 3 hodiny. Dobře pro vás. A je to přesně ten člověk, jakýho potřebujete. Ale je vám úplně jedno, kolik času nad tím strávil. Pokud nebilujete klientovi hodiny. Pak je to samozřejmě další, pokud byste potřeba někoho, kdo těch hodin nabiluje víc. Tak, tohle je poslední věc. Já jsem vám chtěl ukázat jeden proces, který my jsme absolvovali před Womanou před třema týdnama. Nám před třema týdnama přišla pozvánka do tendru, který se nám hrozně líbil. Já hrozně nerad chodím do výběrových řízení a rozhodli jsme se, že to uděláme, protože to bylo extrémně zajímavý pro klienta, pro kterého jsme hrozně rádi pracovali. Akorát to mělo jeden drobný problém, a to, že já jsem, ta poptávka přišla v pátek, měla se odevzdat ob jedno pondělí, a já jsem v úterý odlítal na 3 nebo na 4 do Istanbulu. A v podstatě větší část nabídky jsem měl psát já, a my jsme se rozhodli, že to zkusíme a že to celý uděláme v tomhletom procesu. Společně s naším grafikem, společně s klukama, který potom připravovali prezentace, společně s klukama, který navrhovali vůbec rozhraní, který my jsme do toho tendru odevzdávali vlastně kompletní vizuál. Tak jak něco takového probíhá? Tak, pracovali jsme tam 4, pracovali jsme na tom ze dvou různých zemí, respektive skoro světa dílů a ze 3 různých měst, protože jeden z kluků, jeden z našich grafiků nám sedí v Brně, dva kluci seděli v Praze a já jsem žral tebo v Istanbulu. A stejně jsme řekli, že to zkusíme a s tím, jestli to bude fungovat. My jsme v pondělí připravili jenom návrh toho, co kdo má dělat. Řekli jsme si, připravili jsme si basecampový projekt, ve kterém jsme řekli, že teda budeme komunikovat pouze a jenom tam. Což se nám během týdne taky trošku jako změnilo, ale to vám řeknu za chvilku. A dali jsme úkoly, připravili jsme tu listy pro každého toho člověka a začalo se vytvořit asi 4 vlákna v basecampu, jedna na grafiku, jedna na textové podklady, jedna na hotový vlastně wordový dokumenty, který se současně sypají. A my jsme v tom basecampu začali komunikovat na grafiku, rozhodli jsme se, že půjdeme nějakou cestou toho, že se budou odevzdávat jenom minimální části toho webu. To znamená, grafik nakreslí třeba jenom menu. A 2 nebo 3 lidi se k tomu vyjádří, jestli to menu je v pořádku nebo ne, a podle něj se budou odvíjet další části. No, byl to jako hrozně netradiční postup, my jsme se rozhodli, že to zkusíme. A v podstatě během týdne jsme takhle poskládali jednotlivý grafický prvky té stránky. A já jsem si v Istanbulu koupil simku datovou a jediný jsem dělal, že jsem chodil s telefonem po Istanbulu a odpovídal jsem jednou za čas na maily, jestli mi to přijde nebo nepřijde v pořádku a co na tom změnit nebo nezměnit. Tímhletím způsobem já jsem se ve čtvrtek vracel a z nějaký kavárny jsem psal celou tu textovou část nabídky, včetně technické dokumentace nebo technické specifikace. A že v letadle se člověk 2,5 hodiny nudí, to je těch 20 minut, o kterých mluvila Maruška, že byste měli využít během dne. Takže já jsem měl 2,5 hodiny a kromě toho jsem se samozřejmě musel najíst, že? Protože v Turkiši dobře vařit. A takže já jsem zůstal sedět s notebookem v tom letadle, dopisoval jsem tu nabídku, začal jsem formátovat a tak dále. Během té doby mi kluci z Prahy posílali další části, cenovku, hodinový odhady a tak dále. No v podstatě já jsem se vrátil v pátek, ještě teda během toho procesu objevili tenhle ten nástroj. Já doporučím komukoliv, kdo pracuje s grafikou. To je hrozně zajímavý tool, zatím je to teda jako velká beta, ale funguje to hrozně pěkně. Jmenuje se to Viewflux, je to nástroj, který nahrajete vizuál a můžete poslat nějaký shortlink na ten vizuál a lidi vám přímo do toho vizuálu můžou komentovat jednotlivé části. Jsou tam takový tahátka, kterýma řeknete, jakoby, tady je potřeba to zarovnat, tady je potřeba jakoby, přidat nějaký blok. A vlastně dokreslujete do toho grafického návrhu takový jakoby, bloky, kterýma říkáte, kde se má co změnit, ale někdo tím můžou jakoby, se bavit, můžou to pod tím komentovat. A pak se tam dá nahrát nová revize a takhle se to dá dělat do zhodnutí. Jenom pro představu, my jsme během té přípravy toho tendru udělali 34 různých vizuálů, nebo respektive 34 úprav jakoby, 2 různých vizuálů, který jsme potom v pondělí další šli prezentovat. Já když jsem v pátek přiletěl, nebo ještě takže přiletěl, tak v pátek jsme se potkali odpoledne s kolegou, takže jsme si spolu na pivo, vytiskli jsme si tu nabídku
a do té nabídky jsme si jenom zakreslili, co se musí změnit, protože jsme měli v pátek u klienta debrief. Tak jsme si do té nabídky zapsali, kdo co má, co kdo je za to zodpovědný, a v sobotu večer byla vlastně nabídka připravená, už zkompletovaná i s těma změnami od klientama. Od klienta přišel poslední část vizuálu, který jsme do něj doplnili, pondělí jsme šli prezentovat. A včera nám přišla informace o tom, že jsme ten tender vyhráli, já jsem měl hroznou radost. A tím bych to uzavřel, protože jsem vám chtěl pouze ukázat to, že firma třeba o v našem případě 4 lidech, který sedí v kanceláře, další 6 externistech, může fungovat naprosto volně odkudkoliv. Já se chci zeptat, jestli máte někdo jakýkoliv dotaz? A ano. Jaký máš ty radní předěly mezi tím, než jdeš teda pracovat? Já už nejsem doma, já to nevím. Strašně těžký. Ne, já jsem fakt snažil, abych prostě do 11 odešel z domova, vždycky. No, jsem byl o tom, že nějaký předěl, když chceš pracovat z domova, z pracovní místa doma. No v první řadě se vysprchu a oblíknu, to je, tím bych začal. A většinou si k tomu dělám kafe a pro mě to kafe, který si postavím na ten stůl, je to, že si vedle toho kafe můžu postavit notebook a v tu chvíli začnu pracovat. A dokud si prostě neudělám na tom stole to kafe, tak ten notebook neotvírám, protože bych se do té práce nedostal. Já jsem se chtěl zeptat Davida Grudla, jak pracuje s programem. Mě to vždycky hrozně zajímalo, protože jestli teda Davida asi znáte, a David celý neta napsal z domova a já jsem si nikdy neuměl představit, že bych pracoval jenom z domova. A já mu asi nám dám mikrofon, jestli to nevadí. Ahoj David. Mně se to ani moc nechce říkat, protože tady byly samé takové motivační přednášky. Ale jako v podstatě dá se napsat frameworky v případě, že jako jste naprosto totálně neschopen si organizovat čas. Dokonce mě teďka potěšila taková věc. V posledním updateu operačního systému iOS opravili bug, že když máte více než 10 000 nepřečtených e-mailů, tak se vám to zobrazuje, ale předtím tam celý číslo tam nezobrazoval. A jako samozřejmě s ním taky o tom, že bych nějaký box zero a tak. Ale i když se to povede, ono se to strašně rychle potom zase zaplnil. A z prací z doma to mám většinou tak, že prostě člověk vstane, je večer, že jo? Tak se s kamarádama domluvíme, kam půjdeme. A když to trvá už asi tak měsíc, a začne mi to zpívat, tak si říkám dost, měl bych jako se připravit do pracovního režimu. A potom zase na tom říkám, že to je, jak se jmenuje ta populární porucha, jak se tomu říkám, maniodepresivní psychóza. Tak mi to funguje tak, že já mám tu fázi manio, to znamená jako 3 měsíce prostě nevycházím z domu, vyjdu a říkám, ty sníh už, a to dělám tak, že dělám jakože úplně strašně intenzivně, že jdu si lehnout do postele s tím, že odpadnu únavou, že v podstatě jako ani se nedělám žádný seriály, protože nevydržím díl než pár minut, takže i třeba si myslím potom jednu druhou polovinu a jsou to pro mě nové díly. A tohle to trvá prostě pár měsíců a pak pár měsíců funguje ta fáze, kdy naprosto nejsem schopen se dokopat a trávím to jiným způsobem. Ono potom většinou je to i zajímavé, že člověk, když je v té fázi, že je to manio, tak nemá ani čas na nějakou sociální interakci, takže neprojevuje se nějak na sociálních sítích. Potom zase přijde ta fáze, kdy člověk naopak nepracuje, kalí, projevuje se, takže on potom vzniká dojem, který je naprosto milný, že kalím furt ve zbytnosti. Tak děkuji. Já jsem se chtěl ještě zeptat kluku z Markeťákova, protože je tenhle ten problém přesně řešili. Já jsem hrozně chtěl, aby tady byli. Protože oni se dohodli několik freelancerů, že si pořídí společnou kancelář, ve který prostě budou sedět přes den a budou řešit klienty o tamtu. Proč? Proč jste si museli mít tu kancelář? Proč jste chtěli jít do kanceláře? Tak já si začnu. Já si myslím, že obecně velký problém práce z domu je, že člověk jako ze mě a nemá motivaci vůbec jako zlepšovat se ve svém oboru, protože tam žije v těch svých trenýrkách. A
Mně právě přišlo dobrý, že když jsem s klukama v kanclu a řeším nějaký problém, že si můžu ta dva kluci, a jak to řešili, mám teďka tohleto. A jsem schopen to vyřešit v podstatě okamžitě. Jo, nebo mám nějaký druhý názor. A pak, co si myslím, že pomáhá, není to asi jako ultimativní řešení pro všechny, je mi dítě, jo. Mám teďka 6měsíční holčičku a ta pravidelně stává každý den ráno 7, takže já si chodím do kanceláře odpočinu. A je to motivační určitě, jako věřte mi, že pak po ty rezidikace půjdete jako rádi, jo. A takže, já nevím, jako takhle, bez srandy, my jsme tu kancelář dělali hlavně kvůli tomu, že většina z nás školí a chtěli jsme prostě školící místnost a místo, kam si můžeme užít klienty, protože nám přišlo jako blbý je frotovat po těch kavárnách, jo. Ale já díky tomu, že jsem měl předtím 5 let zkušenosti prostě s agentury, kde jsem byl furt obklopený lidma, tak mě by asi chybělo prostě být jako furt sám. A já mám úplně jiný pohled, že já stávám každý den ráno v 5 hodin. A když jsem prostě nejproduktivnější, tak já na ten kancel ani nejezdím, protože už nemám tu potřebu. A mám to 40 minut cesty tam a 40 minut zpátky, takže jako to je to, co mě od toho asi odradí úplně nejvíc. Takže tam jezdím jako většinou jenom na ty zkusky s těma klientama nebo na to školení. A v tom jako mi to přijde úplně jako perfektní. Dobrý, já se tam, kdo z vás pracuje z domova? Jenom z domova? Jenom z domova. Jo, to se dá. Tak, a kdo z vás naopak pracuje ve firmě, která umožňuje práci z domova a aktivně to využívá? Já jsem mě vždycky hrozně zajímalo, kolik času po vás ta firma chce, abyste tam seděli a kolik času můžete pracovat doma. Někdo tady se dobrovolně jako... Třeba. Jsi 90% doma, tak... Ne, já jsem takový extrémní případ. Tady jeden extrémní případ. Tak já jsem extrémní případ hlavně v tom, že 12 let už pracuji z domova. A aktuálně to vypadá tak, že jsem jeden ze 2 CTO firmy, která má 70 lidí, který sedí v Brně. A oni chudáci všichni sedí v tom ofisu, v tom Brně. A já jediný sedím doma v Plzni, že? Protože přece jenom 300 km do ofisu, to úplně není jako na každodenní dojíždí. Takže... Tak zase bys měl spoustu volného času. To zase jo, ale na týdě jedince v tom autě je to dost riskantní a zase jsem až takový adrenalinový šilenec, abych jako úplně musel si to užívat. A já budu, jako určitě souhlasím se spoustu věcí, když jste prezentoval. Typická věc je třeba to pracovní místo. Jo, jako já třeba osobně to mám udělaný tak, že jsem si postavil kancelář a na tu kancelář jsem teda postavil nějaký dům. Ale prostě funguje to, že prostě i děti mám 2 a manželka a všichni jsou vycvičení, že v okamžiku, kdy zavírám dveře do sklepa a odcházím do té kanceláře v tom sklepě, tak oni prostě vědí, že tatínek je v práci a prostě ho neotravují. Můžou teda zavolat, aby šel na úplně. Ale jinak, jako, jinak fakt opravdu jako pracuju, řeknu, dá se říct, prakticky dodržu pracovní dobu, kterou máme teda určenou řekněme volně fixně. Ale jas, máme 6 hodin ze dne, kdy musí všichni být, ne v kanclu, ale všichni musí být online. A to z toho důvodu, že se přikrýváme s americkým vedením, který je na Floridě, takže potřebujeme nějaký čas, kdy víme, že oni vědí, že nám můžou zavolat a my můžeme zavolat jim. Takže to je třeba jakoby další věc. Takže v tomhle určitě řeknu se dá souhlasit. Ale na druhou stranu můžu říct, že třeba u nás se home office jednu dobu, to byla jakoby standardní součást. A úplně normálně jsme povolovali 1 nebo 2 dny stejnu, jakoby, že lidi mohli, kdy chtěli. A přiznám, že jsme to museli zrušit. A to z toho důvodu, že jsme zjistili, že spousta lidí to, nedá se říct, zneužívalo, ale spíš bych řekl, že to nedávali. Oni prostě, když byli doma, tak to naprosto jasně bylo poznat na té performance, že prostě to není to. A výsledek byl přesně ten, že oni neměli to pracovní místo. Jo, já ti, to je mimochodem hrozně zajímavá věc, kterou oni v té metodice řešili taky. Na to, aby firma mohla přejít do fáze, kdy bude moct mít home office, musí být ta firma velmi dobře připravená. A musí k tomu úplně stejně způsobem připravit i ty lidi. To znamená, to, co já jsem vám tady říkal, jako best practices, který by se nějakým způsobem měli dodržovat, tak první, do koho tuhle věc musíte nalajit, jsou ty lidi. A musíte to s nimi vyzkoušet a většinou se to dělá tím způsobem, že se to povoluje na začátku třeba na půl hodiny, teda na půl dne, pardon. To znamená, vy dovolíte, že ty lidi ve čtvrtek můžou odejít z práce ve 12 odpoledne a zkoušíte jakoby nějakým způsobem vytvořit scénáře toho, kdy oni v ten čtvrtek odpoledne budou muset něco vyřešit. Jako nejlepší varianta je na to schodit ve 2 odpoledne servery, ale to vám nedoporučuju.
to jsem zkoušel jenom jednou a už to asi nikdy zkoušel. A shodil jsem je teda já, bohužel, ale... jo, tohle to jsou věci, kdy nejde a je to v podstatě nemožný u velké firmy přejít do tohoto fungování toho home office, když máte ty lidi, některý 3, 5, 8 let pracují v té samé firmě a jsou zvyklí chodit na 9 nebo na 8 ráno práce a v 5 na píchačky odejít pryč. Tak u ty lidi nedokážete přetavit do toho, kdy budou ten home office využívat k tomu, aby si mohli splnit to, co potřebují v ten čtvrtek odpoledne a dodělat to večer, protože ty lidi tam nemají vůňka. A je hrozně důležité, aby ta firma věnovala ten čas tomu, aby se s těma lidma vyzkoušela, aby jim řekla, jak se to dá řešit, aby jim k tomu dala ty nástroje, vyskaze, který to můžou řešit, protože pokud tohle neuděláte, tak to skolabuje. A většina firm v tu chvíli řekne, pro u nás home office nemůže fungovat. Může, je to jenom chybná premisa. Jakoby ve chvíli, kdy tvrdíte, že u vás home office nemůže fungovat, tak jste akorát neudělali prostředí pro to, aby mohl fungovat a nenaučili jste to ty svoje lidi. Jo, dneska, když si vezmete, tak třeba česká pobočka IBM má něco kolem 35% zaměstnanců, kteří v té kanceláři nemusí sedět. A je to hovado veliký, šílený moloch a taky se jim to podařilo. A to bylo na mě ukazuje nějaké možný čísla. Tak... ne, já vás ještě se teda zeptám, jestli někdo má podobnou zkušenost třeba, takže by pracoval pro firmu a on sám dělal většinu části z domova. Já si myslím, že prostě důležitý pro to, aby to fungovalo, je skutečně prostě mít nějaký ty svoje rituály zaběhlý a jako opravdu nemyslím si, že prostě to, že to nefunguje, je chyba toho zaměstnavatele. Já myslím, že je to chyba především toho zaměstnance, prostě je to o jeho přístupu a já jako zaměstnavatel tak prostě nepotřebuju budovat mateřskou školku, kde těm lidem, kde ty lidi prostě budou vodit za ručičku a říkat jim, co mají každý den dělat přece. Tak. A já bych tady na tom názoru skončil jednou jedinou věcí. V tu chvíli pro vás home office nikdy nebude fungovat. Děkuju.